Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 19. listopadu 2020 a my začneme naše prodloužené Letem světem internetem, neboť dnes bude trvat přibližně hodinu a 20 minut. Trochu netradičně, já vám na úvod pustím audio záznam videa od Antonína Baudyše, které mi poslala kamarádka asi před 2 dny a kde Antonín Baudyš hovoří o současné situaci, především o těch drakonických opatřeních, která jsou na nás uvalována a stále také uvalena. A mluví mimo jiné i o tom, jaká je v těchto dnech situace v Řecku. Video, pro nás tedy audio, má název Listopadový COVID report a opravdu stojí za poslech. Tak nejprve toto video a potom budeme pokračovat už klasicky čtením článků a zpráv a zamýšlením se nad nimi. Pěkný poslech. Dámy a pánové, vítám vás u listopadového COVID reportu. Povím vám, co mi vyprávěla má bývalá žena, která žije v Řecku, na malém ostrůvku, 4x9 kilometrů, ostrůvek, na kterém starousedlíci měli velký strach z covidu letos na jaře. Je tam poměrně přestárlá populace, říkali si, hele, nás to tady všechny zkosí. A pak přišel srpen a oni si přiznali, že je to nikoho nezkosilo, že o nikom nevědí, o jediným případu, přece tam znají všichni. Navíc to je ostrov, kde je sice jedno zdravotní středisko, ale tam je doktor jedno odpoledne v týdnu, jo. Prostě žádný o ventilátoru tam slyšeli poprvé v životě letos, jo. Ale oni zjistili, že nikdo o život nepřišel. Ani tam nevěděli o tom, že by někdo tam z nich měl nějaký jako těžký průchod. OK, je to malý ostrůvek, ale všichni ti turisté prostě z Itálie, Německa, Anglie jim tam v létě přijeli. No a začátkem listopadu řecká vláda vyhlásila nouzová opatření, která ale vypadají tak, že ta česká opatření jsou proti něm naprostý luxus play. Prostě hotel Carlton Ritz, jo. Řek nesmí vyjít ze svého domu. Leda, že by napsal SMSku na určité vládní číslo, kde napíše důvod, proč z domu vyšel. A těch důvodů může být 6. Návštěva obchodu s potravinami, návštěva starých příbuzných, procházka se psem, zdravotní procházka, návštěva úřadu, návštěva zdravotníka. Prostě 6 důvodů. Žádný jiný nepřipadá v úvahu. Jo? A když vyjdete z domu, tak můžete jenom na hodinu. Pokud překročíte 60 minut od zaslání SMSky, tak platíte pokutu na místě 300 eur, to je 7900 korun. Nemůžete jít na procházku a zároveň si nakoupit. To je taky pokuta 300 eur. Kristýna nemůže jít se svým novým partnerem společně, protože nejsou manželé. To je taky pokuta 7900 korun. Pokud jste napsali, že jdete do obchodu, ale policie vás zastihne na jiném bodě, než je nejkratší spojnice mezi vaším domovem a obchodem, platíte 7900 korun. Policie jezdí po ostrově, ale poněkud přitvrdili, protože nyní už posílají policisty v civilu a spolupracovníky policie v civilu. A tímto způsobem vytvořili atmosféru, kdy člověk si automaticky připadá jako zločinec jenom proto, že ho napadlo, že by vyšel z domu.
Člověk si tam připadá, že je zločinec, pokud vyjde na balkon a nemá roušku. Přitom donedávna to na tom ostrově bylo tak, že Řekové jeli na mopedu s půl promile v krve a ještě si na cestu svítili mobilem, aby viděli vůbec prostě jako, no, žádná helma, nic. A najednou toto. V noci policie jezdí po ostrově a svítí reflektorem do okolí, jestli neuvidí někoho chodit v noci. Tam nikdo není, ale co kdyby náhodou, že jo? Podívejte, tohle vytváří takovou atmosféru strachu. Tady už nejde o nějaký covid. Tady už nejde o nějaké zdraví, tady jde o něco úplně jiného. Lidé v Řecku nemohou stávkovat, protože pokud se jich sejde více než 5, tak každý 5 a více, tak každý z nich zaplatí pokutu 5 000 eur. To je asi 130 000 korun. Za to, že se nás sešlo 5 na ulici. A to je likvidační. Já nemám 130 000, vy možná jo, možná ne. A Řekové letos měli jenom 3 měsíce na to, aby si vydělali na celý rok. Řekové nemohou demonstrovat, nemohou stávkovat, protože zákonník práce v Řecku stávku nedovoluje. A nemohou se ani kde zákonně odvolat, protože soudy jsou uzavřené, stejně jako většina ostatních úřadů. To je kolonie. Jo, to je jak britská správa v Pakistánu. A to jsme v Evropě. To je člen Evropské unie. To je člen Severoatlantické aliance. Možná si říkáte, proč vás tady děsím Řeckem, ale chci vás upozornit, že tady už nejde o nějaký covid. Kdyby doopravdy šlo o covid, tak se vyvíjí lék, ale žádný lék se nevyvíjí. Vy jste četli něco o nějakém léku? Všude je řeč jenom o vakcínách. Přitom v Jižní Koreji začali lidé umírat po desítkách po testování vakcíny. Letos na podzim po vakcíně od Pfizeru si lidé připadali být prostě omámení, připitomělí. Jo. Tomu čelíme, přátelé. Slovenská republika, velká pokora, velké vnitřní uznání vůči tomu, co občané Slovenské republiky museli projít v nedávné době. Povinné očkování se zatím ještě nekoná, ale kdykoliv se konat může, protože proběhlo povinné testování. A kdo není testován, nemůže do práce. Jak je to možné? Vyhlásil to hlavní hygienik Jan Mikas na příkaz premiéra Matoviče. Vyhláška, která občanům Slovenské republiky nedává na výběr a dobrovolné testování se stává povinným, protože bez testu jste skončili v práci. Tak to je demokracie. Německá zbrojovka Krauss Maffei poblíž Martina už to vylepila prostě na nástěnkách. Tak tohle jsme si na jaře fakt ještě neuměli představit a kdo něco takového říkal, byl za konspiračního teoretika. A teď to tady máme hned za naší hranicí. 3 miliony testů stály 100 milionů eur. Úplně vyhozená. Žádná přidaná hodnota z toho, ale výsledkem toho testování je, že 1% testovaných bylo covid pozitivních. To, že se na testování podílelo 6 000 vojáků, 5 000 policistů, válečná atmosféra. Lidé v Bratislavě stáli hodiny ve
frontách na dešti. OK, jako počasí. To se může stát, ale ptám se proč. Skutečně tady jde o covid, skutečně tady jde o zdraví, skutečně tady jde o ochranu ohrožených vrstev společnosti. Vždyť na Slovensku se ochrana ohrožených vrstev společnosti dělá na jaře. Víme, že velmi úspěšně. Já z toho celého mám dojem, že toto se děje proto, aby si lidé uvědomili, abychom my si uvědomili, čemu vlastně čelíme. To, co se tváří jako liberální demokracie, že je ve skutečnosti něco, co směřuje k digitálnímu koncentráku. Jistá Lucie K. napsala takovou litanii. Je to pouze rouška. Je to pouze vzdálenost 0,5 metru. Je to pouze na 2 týdny. Je to jen do doby, než budeme mít dostatek dýchacích přístrojů. Jsou to jen zbytečné obchody. Jsou to jen zbyteční pracovníci. Jsou to jenom hospody a restaurace. Jsou to jenom zábavy, svatby a diskotéky. Je to jen do doby, než poklesne počet infikovaných. Jde jen o snížení náporu na nemocnice. Zbývá už jen pár týdnů. Jsou to jenom kostely. Je to jenom zpěv. Jsou to jenom tělocvičny, fitka a čajovny. Jsou to jen sportovní akce. Jsou to jen jarmarky, festivaly, koncerty a kulturní akce. Jsou to jen divadla a kina. Je to jen do doby, než ochráníme děti od nebezpečí dovolených. Je to jen do doby, než budeme mít vakcínu a určitě nebude povinná. Zbývá už jen pár měsíců. Je to jen sledovací náramek. Je to jen povinná aplikace ve vašem mobilu. Je to jen systém na rozpoznávání obličeje. Je to jen proto, aby se lidé vedle vás mohli cítit bezpečně. Je to jen proto, abychom mohli dohledat nákazu. Byl to jen příspěvek, který už byl odstraněn. Byl to jenom e-mail. Byl to jenom film. Není to moc velká cenzura. Jsou to jenom odpůrci covidu. Jsou to jenom fašisté. Ten vědec byl podvodník a neměl dostatečné atestace. Byli to jenom anarchisté. Je to jenom čip. Je to jen pro lékařské informace. Je to jen proto, abyste mohli cestovat. Je to jen proto, abyste mohli získat řidičský průkaz. Je to jen proto, abyste mohli bezpečně hlasovat. Je to jen proto, abyste si mohli nakoupit. Ti vojáci jsou tady jenom pro vaši ochranu a bezpečnost. Je to už jenom na pár let. Je to jenom naše svoboda, která nám mizí před očima a my to nevidíme. Je to jen někdo jiný, kdo trpí. Nejsem to já. Já netrpím, takže to není můj problém. Profesor John Bell z Oxfordské univerzity navrhuje, aby lidé dostávali průkaz svobody. Na 3 měsíce. Pokud prodělali covid. A s takovým průkazem by občan mohl být skoro svobodný a mohl dělat skoro, co se mu zachce. Přátelé, možná byste ode mne chtěli slyšet, co s tím budeme dělat. Já jsem ale zatím pouze ve stádiu, kdy vám říkám, co se děje, proto abychom věděli,
čemu čelíme. Postup se najde. Dobro zvítězí, pravda zvítězí. Lidská přirozenost zvítězí. Lidé jsme svobodní. A jsme zdraví. Naše těla jsou zdravá. Zejména pokud se budeme hýbat a dýchat čerstvý vzduch, protože lidské tělo je uspůsobeno na to, aby se hýbalo a dýchalo čerstvý vzduch. Doufám, že se při příštím covidovém reportu s vámi sejdu již za nadějnějších okolností. Děkuji vám za sledování. Antonín Baudyš. The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy. When you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters, the very minds of the people we are trying to save. But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged. And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it. Were you listening to me, Neo? Or were you looking at the woman in the red dress? I was... Look again. Freeze it. V závěru té promluvy Antonína Baudyše bylo asi 3/4 minuty, ani ne, anglicky, tak já vám teď přiblížím, oč se tam jednalo. Někteří z vás to možná poznali, byl to výňatek z dnes již notoricky známého filmu Matrix. A je tady ta scéna, jak Morpheus provádí Nia Matrixem. Morpheus, Matrix je systém, Neo. Ten systém je náš nepřítel, ale když jsi uvnitř a podíváš se okolo, co vidíš? Podnikatele, učitele, právníky, tesaře. Mysl těch, které se snažíme zachránit. Ale než se nám to povede, tito lidé zůstávají součástí Matrixu a to je dělá našimi nepřáteli. Musíš pochopit, že většina těchto lidí není připravena na odpojení. A mnozí z nich jsou tak navyklí, tak beznadějně závislí na systému, že budou bojovat na jeho obranu. No a potom už je téměř konec, jde tam ta žena v červeném, v červených šatech a Morpheus říká Neovi, viděl jsi tu dámu v červených šatech, tak se otoč, ať vidíš, co to je. A tam už stojí ten agent, který na něj míří pistolí. Tak to jenom, abyste věděli, co to tam znělo v závěru povídání Antonína Baudyše. Před chvilkou mi přišla na e-mail tato zpráva. Iveto, mám úžasnou zprávu. Prezident podepsal, tak se dívám dychtivě, co pan prezident podepsal. Zákaz klecových chovů slepic se dnes 19.11.2020 stal definitivním. Minulý pátek jsme slavili Senát a už dnes můžeme slavit podpis prezidenta. Je hotovo. Zákazu už nestojí nic v cestě. Mám radost a je mi ctí sdílet tento úspěch s vámi. Tohle je vítězství a je to i vaše zásluha. Gratuluji vám. Tak, milí přátelé, já skutečně jsem potěšena tím, že konečně se u nás snad stane realitou zákaz klecových chovů slepic. Na druhou stranu mám takový pocit, že do role těch slepiček jsme se teď právě dostali přímo my lidé. Na druhou stranu možná, že někteří z nás už začínají procitat a snaží se vyjádřit svůj odpor k současnému režimu různými prostředky. Jak včera informovala iDnes, tak
Kubišovou utnulo protivládní vysílání. Turnov hledá rozhlasového narušitele. Neznámý v uvozovkách pirát přerušil v úterý vysílání městského rozhlasu v Turnově. Zpěv Marty Kubišové z Amplionů po pár sekundách nahradil vlastním projevem, ve kterém nabádal obyvatele města, aby vyrazili do Prahy demonstrovat proti vládě. Starosta nyní zvažuje, že na neznámého piráta podá trestní oznámení. Turnov se v úterý 17. listopadu připojil k připomínce Dne boje za svobodu a demokracii. Z městského rozhlasu proto v 17 hodin 11 minut začala hrát píseň Modlitba pro Martu od Marty Kubišové, která současně zaznívala i v ostatních městech. Po pár sekundách se však píseň přerušila a mužský hlas vyzýval občany, aby se připojili k protivládní demonstraci, která je naplánovaná na 26. června 2021 v Praze. Tak to ani nevím, že je nějaká taková demonstrace plánována. Ve vysílání zaznělo například: vyhlašuje zahájení celonárodního odporu a neposlušnosti vůči vládě a politikům, kteří rozkradli a zadlužili naši zemi. Akce celonárodního odporu budou oznámeny dne 26. června ve 14 hodin na Václavském a Staroměstském náměstí v Praze. Podpořte policii České republiky, aby na základě trestního oznámení za vlastizradu mohla zahájit stíhání členů vlády i prezidenta, zabránit politikům ve vytunelování a rozkradení zbytků národního bohatství. Celonárodní odpor začíná 26. června ve 14 hodin na Václavském a Staroměstském náměstí. Tak si říkám, milí přátelé, kdo pak zatím asi stojí, když je to zase proti panu premiérovi a proti panu prezidentovi, a také, že 26. června může být už pozdě. Na druhou stranu ten nápad přerušit vysílání městského rozhlasu s vysvětlením, dejme tomu, kdyby tam zaznělo třeba vysvětlení občanům, co se děje a že je potřeba se tomu postavit, tak si myslím, že to nápad nebyl vůbec špatný, ale zaznělo to zřejmě jenom v Turnově. Bylo by potřeba vytvořit nějaké stručné, jasné vysvětlení toho, co se děje, a jasné nastínění nikoli toho, co nechceme, ale toho, co chceme, a potom by takovéto počiny opravdu mohli postupně mít ohlas a mohli by i na pomoci informování lidí o tom, co se vlastně děje, a mohli by začít lidi spojovat. Ovšem nikoli tímto způsobem, víme, hovořili jsme o tom mnohokrát, že tato vláda je hrozná, ale každá jiná by byla ještě horší, a k panu prezidentovi se dostaneme hned za chvíli. Já ještě přidám další informace z toho článku. Radnice však s touto vsuvkou nemá nic společného a s výzvou nesouhlasí. Naším záměrem bylo pouze připojit se k ostatním městům s písní Modlitba pro Martu, říká starosta Turnova Tomáš Hoke. Vedení města nyní zjišťuje, jakým způsobem se do systému mužský hlas naboural a kdo za ním stojí. Nikdy se nám nic podobného nestalo, ani jsem nepočítal, že něco takového lze udělat, zmiňuje Hoke. Reproduktory město nevyužívá jako běžný rozhlas. Sloužit mají především k varování před blížícím se nebezpečím. Funguje bezdrátově, a tak se nám do něj nejspíš někdo naboural. Původní vysílání v 17 hodin a 11 minut mělo na starost krizové řízení města. Ze sabotáže však starosta nikoho nepodezírá. Budeme celou záležitost prošetřovat, případně podáme trestní oznámení a učiníme potřebné kroky, aby se taková situace již neopakovala, dodal Hoke. Tak když to mají pro krizové situace, vážení přátelé, tak proč tam slavili tímto způsobem, který se už většině národa opravdu zajídá? Když už jsme narazili na tento způsob
asi boje, nebo jak to nazvat, tak si pojďme teď představit něco, co by mohlo mít skutečný význam. A podobným způsobem je třeba začít jednat. Všelidové vzdělávání, část první, autor článku Oracle 911, blog.wordpress.com. V článku, teď je tady odkaz, jsem uvedl, avšak ty, národe, musíš jasně a zřetelně vyjádřit to, co chceš, sociálně a právně spravedlivý stát. To pro začátek jako nosné heslo stačí. Ty, národe, si už jen musíš uhlídat, aby ta sociální a právní spravedlnost byla pro všechny a nejen pro vyvolené elity. Bdi a buď ve střehu, národe, aby tě nepodvedli jako v následujících dnech po 17. listopadu 1989. Nejdůležitější, to podstatné, je vědět, co chci, mít cíl, koncepci. Co chceš, národe, co chceš, člověče? Tady na Slovensku, ale klidně to můžeme vztáhnout i k nám, do Čech, na Moravu a do Slezska. Žijící, víš to? Neboť pokud ne, nemáš cíl, nevíš, kam kráčet, ani co si vzít na cestu. A co vlastně mám chtít? Nějaké nejasné představy, podvědomé touhy každý z nás určitě má. Tuto podvědomou touhu má nejen jednotlivec, ale i národ jako celek, který má pevné kořeny, vrostlé do této země, do Slovenska, čili v našem případě do České republiky. Národ to nejsou jen teď žijící generace od vedchých starců až po nově narozená nemluvňata, to jsou i mnohé generace našich předků, kteří také měli své touhy a sny, za které bojovali a které jsme zdědili v podvědomí jako jejich dědici. Každý z nás je jiný, jedinečný, každý má své vlastní individuální touhy, představy, ale jednu touhu máme všichni, kromě ďáblů v lidské kůži, společnou, která se dá shrnout takto. Sociálně a právně spravedlivý stát. Co to znamená? Sociální, jiným slovem společenský, týkající se společnosti. Sociálně spravedlivý, spravedlivý stejně pro všechny sociální vrstvy s ohledem na práva a povinnosti, to znamená, aby každý člověk měl státem vytvořené reálné podmínky pro zabezpečení svých základních životních potřeb, jako je slušné člověka důstojné bydlení, plnohodnotné vzdělání, zdravotní péči, zabezpečení v důchodu, čas na výchovu dětí, čas pro rodinu a oddech a spravedlivou mzdu za odvedenou práci, umožňující pokrýt všechno to, co jsem uvedl. A toto všechno bez rozdílu od nejnižších sociálních vrstev až po ty nejvyšší, od poslední uklízečky až po velkopodnikatele. To je ta sociální spravedlnost. Každý z nás chce slušně žít a zdravě jíst a každý máme jen jeden žaludek. Právně spravedlivý. Právo a spravedlnost musí mít jeden metr pro všechny. Spravedlnost nesmí být slepá jako teď, kdy přehlíží porušování zákonů těch, kteří díky společenskému postavení, penězům a moci se stavějí nad zákon a jiné zase slepě a nemilosrdně trestá i za nejmenší přestupek. Spravedlnost musí měřit každému stejně, bez ohledu na jeho společenské postavení, stavení, moc a peníze. Mnozí z vás, čtenářů těchto řádků, si řeknou, nic nového nám neřekl, to všechno nám vždy slibuje každá strana před volbami a povolební realita je víceméně jiná, vždy nás obelžou nebo oklamou. Ale
aby tentokrát nebyla jiná, aby nás už nemohli víc oklamat, musíme mít minimálně ty znalosti, jaké mají oni, případně ještě lepší. Protože mírou svého chápání, to jest svých vědomostí, pracuješ na sebe, na své cíle a mírou svého nechápání, to jest své neznalosti, děláš na toho, kdo chápe víc. A proto vám nabízím toto všelidové vzdělávání, tento krátký vzdělávací kurz s ohledem na společensko-politické dění, aby každý, nejlépe všichni, kdo má zájem, alespoň věděl, kde je v uvozovkách sever a nedal se svést opačným směrem jinam než tam, kam plánoval jít. Nedat se víc vodit za nos nikým. To proto jsem v úvodu napsal, ty národe si už jen musíš uhlídat, aby ta sociální a právní spravedlnost byla pro všechny a nejen pro vyvolené elity, které navíc ještě se vyvolily sami. Bdi a buď ve střehu, národe, aby tě nepodvedli jako po 17. listopadu 1989. O tom příště. Prosím, šiřte to všemi způsoby a směry, sdílejte. Vy, kteří to už všechno máte v malíčku, neohrnujte nos nad jednoduchostí řeči, ale vysvětlujte to v kruhu blízkých, známých, hlavně tam, kde lidé skutečně nemají čas na hluboké studium kvůli otroctví dnešních dní. Ohlupovací televizní zprávy trvají půl hodiny, vysvětlit toto nepotrvá déle a užitek pro nás všechny bude neporovnatelně větší. Bez gramotné podpory národních mas, to jest každého z nás, žádný sebelepší politik nic nezmění a už vůbec ne ve prospěch lidu. Vox populi, vox dei, hlas lidu, hlas boží. Tak vážení přátelé, to je první krok mít jasno v tom, co chceme a opravdu neprotestovat proti něčemu, ale za něco. Myslím, že toto heslo, tuto základní myšlenku, co chceme sociálně a právně spravedlivý stát, si klidně můžeme vzít za svou i my. A pokud se rozhodnete být aktivnější než doposud a začít psát svým zastupitelům, nejen poslancům, ale i lidem, kteří jsou v zastupitelstvech, na kraji a podobně, nebo různým institucím, tak klidně zkritizujte, co nechcete, to se nevylučuje, ale rozhodně tam vždy přidejte to, co chcete, jak chcete, aby ta která věc fungovala. Možná nejlepší je napsat nejprve, co chceme, jak to má fungovat a potom eventuálně přidat případ toho, co nefunguje. Naše osobní angažovanost a aktivita v tomto směru nebo tímto způsobem je nevyhnutelná, protože ze zhora, jak je vidět, se nezmění nic, i když stále doufám, byť to vypadá úplně příšerně na první pohled, že přece jenom pan prezident Zeman za námi stále stojí, ale bojuje velmi drsně a také to, co dělá a co je jeho záměrem, vůbec není patrné na první pohled. Pojďme se teď podívat na článek, který vyšel dnes na Parlamentních listech. Je to rozhovor s prezidentem. Titulek Zeman. Česká televize je součást opozice, je ujetá. Trump ať uzná porážku, ať není jako Kalousek trapný. Takže ten nadpis nevypadá příliš příznivě a člověk si řekne, Kriste pane, co se to stalo s naším panem prezidentem, ale pojďme dál.
Šéf České televize Petr Dvořák by měl skončit, řekl Parlamentním listům prezident Miloš Zeman. Reagoval nejen na poslední vývoj kolem odvolání dozorčí komise. Zeman se vůbec poprvé veřejně vyjádřil k americkým volbám. Donald Trump podle něho využívá dostupné prostředky, ale měl by to už vzdát a nebýt trapný. Hlava státu komentovala i odchod Miroslava Kalouska ze sněmovny a další aktuální témata. Pane prezidente, rozebírali jsme už fungování vlády během krize. Nedávno došlo k výměně ministra zdravotnictví. Poté, co kvůli známé vyšehradské schůzce, ne tedy vyšehradské, ale vyšehradské schůzce, vyzval premiér Romana Prymulu k rezignaci, naznačil, že se vám to úplně nelíbilo. Jaké jste měl výhrady? Především, a řekl jsem to i jeho nástupci, že v době epidemie by měl ministerstvo zdravotnictví vést epidemiolog. To je 90% mých výhrad, ty ostatní byly okrajové. Věřím, že jak premiér, tak nový ministr zdravotnictví dodrží svá slova a umožní profesoru Prymulovi dále působit v této oblasti. Nehledě na to, že třeba ministr Blatný sám prohlásil, že by byl blázen, kdyby se vzdal spolupráce s profesorem Prymulou. To přeskočíme, teď ještě řeší Prymulu. Další otázka. Před sněmovními volbami se začínají v opozici formovat volební bloky. Zatím se výrazně rýsuje koalice ODS, TOP 09 a Lidovců. Každá ze stran bude jistě muset ustoupit z některých programových bodů. Má takový projekt podle vás šanci? Poněkud nezdvořile bych řekl, že spojí-li se několik trpaslíků, vznikne velký trpaslík, nikoliv však obr. Nicméně bude na voličích, aby sami rozhodli, zda tohoto velkého trpaslíka budou chtít volit. A teď se dostáváme k tomu zajímavému. Česká televize přišla s průzkumem, jehož závěry mnohé překvapily. Piráti výrazně dohánějí ANO, komunisté i ČSSD by vypadli ze sněmovny. Váš názor na průzkumy je obecně znám, nicméně toto je už velká změna. Nechci urážet agenturu Kantar, takže svůj názor řeknu obecně. Opírám se o 30letou zkušenost, kdy se dramaticky lišily reálné volební výsledky od průzkumů veřejného mínění. Na základě této zkušenosti konstatuji, že průzkumy mohou být buď cinknuté, nebo nekvalifikované, nebo také obojí. Tuto úvahu bych uzavřel slovy Jana Wericha, buď to dělají z blbosti, nebo za cizí peníze. Pan prezident tady ozvučuje, jakou cenu mají průzkumy, ale bohužel právě ty cinknuté průzkumy jsou součást formování informačního pole, proto se také dělají, aby lidé měli pocit, že většina jde za tou a tou stranou a přidávali se k ní. Otázka, ať dopadnou volby příští rok jakkoliv, jedno je jisté. Ve sněmovně nebude Miroslav Kalousek. Podle jeho slov to bude znát. Jak to vnímáte vy? Bude vám chybět? Nebude. Stručná odpověď, říká redaktor. Jak byste zhodnotil jeho politické působení v posledních letech? Miroslav Kalousek se stal předsedou TOP 09, když tato strana měla 17%, ne v průzkumech, ale reálně ve volbách. Jako předseda této strany ji dovedl k 5%. Co mám říkat o každém neschopném člověku, ale on to řekl Nichtsmachru, čili Lenochovi, který potápí loď, do níž nasedl, třeba že ta loď předtím vypadala docela dobře. V posledních dnech je opět živo kolem České televize. Rada ČT před týdnem na návrh Hany Lipovské odvolala dozorčí komisi, která prý selhala. Je to něco, co by veřejnost mělo znepokojovat? Ne, znepokojuje to určité kruhy, mediální kruhy a možná vedení ČT. V každém případě je to v naprostém pořádku, jde o pravomoc Rady České televize a jestliže se tak rozhodla, dokonce velkou většinou hlasů, pak je to potřeba respektovat.
Celá řada osobností, třeba senátoři Smoljak s Hilšerem a další, říká redaktor, vystoupila s tím, že jde o útok na nezávislost České televize a formuje se většina v radě proti generálnímu řediteli Dvořákovi. Jak to vnímáte? Každý politik, a nejenom politik, může být odvolán, neže bych měl jakékoliv sympatie vůči České televizi. Pokládám ji za součást opozice, nikoli za vyváženou, objektivní a nestranou veřejnoprávní televizi. K čemu teď došlo, kdy moderátor ČT Jakub Železný pošpinil vyznamenané k 28. říjnu, pokládám za další důkaz toho, že Česká televize je mírně řečeno ujetá a každý drzý fracek, který sám v životě nic nedokázal, může hanit ty, za nimiž je vykonané celoživotní dílo. Ale jak říkám, jaká televize, takový moderátor. Otázka. Mimochodem, jak vy sám hodnotíte práci Petra Dvořáka v čele ČT? Váš kancléř si mu nedávno stěžoval na neprofesionální přístup ČT během jmenování ministra Blatného, stejně tak na případ kolem Jakuba Železného. Vy sám máte výhrady k České televizi dlouhodobě. Česká televize měla několik technických průšvihů. Vzpomínám si dokonce, že jednou to bylo i 28. října. Když se mě ale ptáte na můj vztah k řediteli Dvořákovi, tak bych si přál, aby jakýkoliv ředitel měřil stejným metrem a za další se musím přiznat, že u pana ředitele Dvořáka mě poněkud znepokojila jeho návštěva v Londýně, kde byl spolu s Mirkem Topolánkem blahopřát ex-šéfovi ČES Martinu Romanovi k jeho 50. narozeninám. Vzhledem k tomu, že někteří považují Martina Romana za ne zcela důvěryhodnou figuru, pak účast ředitele České televize na této akci, notabene ve společnosti 5% Mirka Topolánka, mně připadá jako ne zcela uvážená. Otázka. Co se týče setrvání Petra Dvořáka na postu generálního ředitele, měl by podle vás skončit? Jsem přesvědčen, že ano, ale o tom nebudu rozhodovat já, ale právě Rada České televize. Podívejme se ještě do zahraničí, říká komentátor. Volby v USA zjevně vyhrál Joe Biden, kterému jste již gratuloval. Co znamená pro nás a pro Evropu, že skončí Trump, máme očekávat změny ve vztahu k nám? Na základě mých politických zkušeností vám mohu říci, že bych počkal minimálně půl roku, ne-li rok, abych mohl hodnotit, zda dochází ke změně kurzu. Nevždy to, co říkáte před volbami, je totožné s tím, co říkáte a děláte po volbách. Další otázka. Volby provázejí zmatky a přetahovaná. Trump odmítá uznat porážku, sice to o víkendu naznačil, ale pak opět psal o tom, že volby vyhraje a mluví o manipulaci či podvodech. Jak to vnímáte? Neznám přesně americkou volební legislativu, ale samotného mě překvapilo, že vítěze voleb vyhlašovala média a nikoli, jak je to například v kultivovanější zemi, to jest v České republice. Volební komise. Dobře, nicméně ať je volební legislativa jakákoliv, je tam možné udělat určitý počet kroků, ať už jde o přesčítání hlasů tam, kde byl rozdíl minimální, anebo obrácení se na soud. Sám se domnívám, že by bylo daleko rozumnější to vzdát, nebýt trapný a umožnit novému prezidentovi, aby se ujal své funkce. Otázka. Podle vás Donald Trump své reakce přehání a nedokáže unést porážku? Upřímně řečeno, znám mnoho lidí, kteří nedokážou unést porážku. O jednom z nich jsme před chvílí mluvili v souvislosti s TOP 09. Takže vážení přátelé, když si shrneme to, co pan prezident řekl, tak to rozhodně není totožné s tím, co je napsáno v titulku. Trump, ať uzná porážku, ať není jako Kalousek, tak toto zkrátka a dobře pan prezident neřekl. Navíc se vyjádřil v tom smyslu, že nezná americkou volební legislativu a že ho samého překvapilo, že vítěze voleb vyhlásila
média. Takže z toho jasně vidíme, že tam má promyšlený manévrovací prostor pro to, aby se potom, až vyhraje Donald Trump, mohl patřičně divit, jak jsme byli všichni obelháni, a ostatní, ten zbytek jeho vyjádření je spíše obecné povahy, než že by řekl přímo to, co je uvedeno v titulku. Možné ovšem je, že pan prezident, je to tedy možné, je to vysoce pravděpodobné, že pan prezident ví, jaká situace nastane, v jakém případě, ačkoliv to v tom rozhovoru víceméně popřel, a tak je si asi vědom i toho, že v případě vítězství Joe Bidena by muselo dojít ze strany globálního prediktora k rychlému začištění všech pohůnků amerických státních elit ve všech státech, v první řadě v Rusku a potom také v Evropě, protože jinak by hrozila třetí světová a nejspíš jaderná válka. Toto vysvětloval Valerij Pjakin v Otázkách a odpovědích z 9. listopadu a nyní v těch nových z 16. listopadu vysvětluje dopodrobna, jak to myslel. On hovořil o tom, že z taktického hlediska by byla lepší výhra Bidena právě z těch důvodů, o kterých jsme mluvili, že by museli být začištěni všichni ti podpindosníci, kteří dusí vlády celého světa a kteří nás všechny státy tedy okrádají a vlastně nutí k dnes už úděsným opatřením. Přitom, pokud by vyhrál Biden, tak by nedošlo ani k realizaci Trojmoří, což je na jednu stranu pro nás dobře, na druhou stranu, abychom se nakonec nedočkali k tomu, že by došlo k realizaci chalífátu, ale když vyjdeme z předpokladu, z toho, jaký byl plán globálních elit, které chtěly na území Mezimoří nebo Trojmoří vybudovat pás, sice tedy protiruský, ale na druhou stranu pás klidu, aby tam mohli uklidit své spolupracovníky, kteří nechtějí žít na území, kde se povedou občanské války a obecně bude vysoká úroveň kriminality všeho druhu, tak možná, a doufám, že to tak je, můžeme být i klidní, že si toto globální zákulisí ohlídá. Na druhou stranu ty zprávy o například globech z Rakouska, na kterých už není zakresleno ani Slovensko, ani Česká republika, i jsou dosti znepokojivé, ale musíme vzít v úvahu, že těch klanově korporativních skupin, které mezi sebou bojují, je víc a určitě minimálně jedna z nich by nás ráda viděla jako součást Německa. Takže když se na to celé podíváme z tohoto úhlu pohledu, tak to může znamenat zkrátka, že Miloš Zeman vidí tento scénář, kdy by vyhrál případně Joe Biden, jako jeden z možných scénářů, který má své velké, má svá velká mínus, krvavá občanská válka ve Spojených státech amerických, ale zase přináší určitou úlevu zemím, které jsou mimo Spojené státy americké. Nevím, jak to pan prezident myslel, ale jedná se zkrátka a dobře o jeden ze scénářů, které existují. Jinak ještě připomenu, pan prezident samozřejmě to má nesmírně těžké, protože kromě toho, že se dlouhodobě vymezuje proti baště kavárny, jíž je Česká televize, tak také přednedávnem předal Andreji Babišovi materiály na pana Koudelku, na našeho skvělého šéfa, ještě skvělejších čučkařů, čili pan prezident bojuje tam,
kde mu to okolnosti umožňují, a jeho boj je především bojem proti pražské kavárně. A pražská kavárna je přímo navázána na bažiny, takže tento boj je pro nás životně důležité nejen vést, ale ho i vyhrát. Pojďme se teď podívat, co říká o volbách v USA Igor Panarin. Včera vydal několik statusů k tomuto tématu. Nejprve světová politika 1193. Trump má 500 volebních hlasů. Tvrzení, že Trump má 500 volebních hlasů, je založeno na studiu OANOAN. Grafy ukazují 410 hlasů, které Trump získal před zahájením plnění ve prospěch Bidena. Mluvíme o milionech falešných hlasů. Pokud extrapolujeme ze 410 hlasů, vezmeme-li v úvahu odhalení padělků, pak bude poměr 500:38 ve prospěch Trumpa. Trumpovi lidé odvedli v Evropě skvělou práci a mají skutečné výsledky i podvodná schémata. Tato prognóza je založena na mnoha zdrojích informací. Toto slavné Trumpovo vítězství nemůže být uděleno Guaidovi 3. Ocelová lady Cindy Powell požaduje brzké odvolání ředitele CIA. Mírové nebe pro každého. Těmito slovy končí Igor Panarin každý svůj vstup, ať trvá 20 minut nebo třeba pouhé 3 minuty. Včera vydal na toto téma amerických prezidentských voleb ještě další status. Trump znovu potvrzuje své volební vítězství, je to světová politika 1196. Trump znovu potvrdil své volební vítězství. Všechny podvody, kterých se Trump vzdal, jsou neopodstatněné. Syn generála Flynna. Pochodujeme k vítězství. Ruští liberálové čekají na výhru Bidena, aby přežili. Obama a Biden táhli jednotky k hranicím Ruska. Trump stahuje vojáky. Trump je pro normální a zdravou rodinu. Rusko je duchovním vůdcem světa. Potřebujeme zastánce duchovních hodnot, se kterými můžeme vyjednávat. Vztah Biden-Trump je lakmusovým papírkem pro spící vlastence. Trump bude bránit své vítězství. A pak vypustí močál Washington Londýn. Ano, tu informaci jsem vám říkala včera. Prezident Trump prohlásil, že stáhne jednotky z Iráku a z Afghánistánu. Na YouTube je k tomu video, které vydalo News Now from Fox, si říkají. Takže doufejme, že je to pravda. Konec konců to tady potvrzuje i Igor Panarin. A poslední zpráva na toto téma od Igora Panarina je z dneška. Světová politika 1200. Trump trvá na svém vítězství. Americký prezident Trump trvá na svém vítězství. Trump bojuje. Americké ministerstvo zdravotnictví odmítlo s Bidenem spolupracovat. Trump určitě dosáhne výsledku. Tak doufejme, že ano, že přesně tak to bude. Mimochodem, jakmile Donald Trump tímto způsobem zvítězí ve volbách, tak to je zpochybnění demokracie jako takové, poněvadž pokud prokáže tak rozsáhlé volební podvody, tak je jasné, že k podobným podvodům dochází i jinde. Dokonce i informace na toto téma se už vynořují a to znamená, že tento systém, alespoň tak se domnívám, nebude do budoucna udržitelný. Teď se pojďme podívat na to, co říká Igor Panarin ve světové politice číslo 1184 ze 17. listopadu ke krizi Evropské unie. Bylo známo, že Polsko a Maďarsko blokovali přijetí rozpočtu EU do roku 2027. Polsko vstoupilo do fáze systémové krize.
GIA Rusko, to je ten projekt Igora Panarina, ve který doufá, že by se mohl realizovat, že se Německo spojí s Ruskem, a Slovanská konfederace mohou nahradit Evropskou unii. Jednání mezi Velkou Británií a Evropskou unií selhala. K rozpadu Velké Británie dojde 9. září 2021. Nevím, odkud tyto informace Igor Panarin má, ale domnívám se, že má opravdu spolehlivé zdroje. Z druhé strany vzato zase ten svět se vyvíjí, ta situace ve světové politice tak rychle a dynamicky, že asi v tuto chvíli není možné s jistotou předvídat, co konkrétně se stane. Pouze určité trendy a trendy k rozpadu Velké Británie tady jsou již dlouhodobě. Zajímavá je také zmínka o Slovanské konfederaci. To by skutečně pro nás mohlo být východisko z této šílené situace, ve které jsme se vyskytli nebo ocitli, ale nevím, jak by to mohlo být provedeno. Žádné iniciativy, které by se tímto zabývaly, neznám, s výjimkou nějakých vysloveně okrajových záležitostí, které nemají žádný velký dopad a ani nejsou příliš ve známosti lidí, nejsou příliš známé. Každopádně ubírat se tímto směrem by pro slovanské národy bylo vysvobozením. Myslím si také, že základem k tomu by se mohlo stát znovu spojení České republiky a Slovenska, tedy vznik Československa na jiných už základech, než jak tomu bylo předtím. Igor Panarin se vyjadřuje také k dění v Německu, k té demonstraci. Ruský kanál Vesti 24 několikrát informoval o mítinzích, o setkáních proti zesilování protikoronavirových opatření. Německo se nachází pod plným vnějším řízením. V Německu to vře a situace je nestabilní. Policie používá na demonstranty slzní plyn a vodní děla bez ohledu na nepříznivé počasí. Příští rok se budou v Německu konat volby. A ještě dnes ve světové politice 1997 Evropa vodní děla proti demonstrantům, říká Igor Panarin, že Evropa se dostala do temných časů nebo do temných dob. Protesty se konají v mnoha evropských městech. Úřady proti demonstrantům použily vodní děla v Paříži, Frankfurtu nad Mohanem a Berlíně. Protestní pochody se konají i v jiných zemích. Evropa zuří. Použití vodních děl je naprosto neadekvátní řešení situace. Odchod Spojeného království z Evropské unie je velmi tvrdý. Německo potřebuje pomoc od Ruska. Situace ve Francii a Španělsku je také obtížná. Evropa vstoupila do temných dob. GIA Rusia vítězí. Situace v Evropě je kritická. Tak to je nám bohužel známo. Teď vás seznámím prostřednictvím webu kop.forum.eu o novinkách z Ruska. Článek má titulek Stručně z Ruska a zatím v závorce jedničku a vyšel včera. Výzvy k předání území státu budou trestným činem. Podle nového znění ústavy Ruské federace je zakázáno zcizovat území Ruské federace a taková činnost, včetně navádění k ní, bude trestným činem. Státní Duma dnes přijala, tedy včera, odpovídající zákon.
Další aktualita, zákon o zřízení federálního území Sirius. Ústava Ruské federace nově umožňuje zřizovat územní celky, spadající přímo pod pravomoc federálních orgánů. Prvním takovým územím se stane federální okruh Sirius v Soči, který vznikne na 1400 hektarech, kde se nacházejí objekty postavené pro zimní olympiádu 2014 v Soči. Záměr, aby na tomto území vznikl vzdělávací, inovační, vědecký a turistický komplex, schválila Státní duma Ruské federace. Komentář Fora Kop. S ohledem na federální statut území by se zde mohly v budoucnu usídlit také některé instituce OSN, zejména ty z New Yorku nebo jiné instituce globálního významu. Další aktualita, byla zahájena třetí fáze klinických testů vakcíny střediska Vektor. Vicepremiérka Golikovová oznámila, že v pořadí druhá ruská vakcína proti koronaviru vstoupila do třetí fáze klinických zkoušek. Výzkumné středisko Vektor, které vakcínu vyvinulo, hodlá v předstihu bez ohledu na výsledky třetí fáze začít vakcínu vyrábět, aby tak od 10. prosince byl alespoň malý počet dávek dostupný pro očkování obyvatelstva. Mimo jiné bude v prosinci uvolněno k použití 2,2 milionu dávek vakcíny Sputnik 5. Další aktualita, nové návrhy zákonů o zahraničních agentech. Státní dumě byly předloženy návrhy zákonů upřesňující status zahraničních agentů ve vztahu k volbám. Neziskovky neregistrované v Ruské federaci a financované ze zahraničí budou mít automaticky status zahraničního agenta a jako takové budou zcela vyloučeny z jakékoliv formy účasti na volebních procesech. Například nebudou smět pořádat předvolební mítinky, debaty, propagační akce kandidátů a podobně. Fyzické osoby, zahraniční agenti, kandidující ve volbách, budou povinni na všech propagačních materiálech uvádět svůj status zahraničního agenta. Vydání dalšího ex-gubernátora defraudanta, to je další aktualita. Rada federace vydala k trestnímu stíhání auditora účetní komory, což je ruská obdoba našeho nejvyššího kontrolního úřadu, bývalého gubernátora Ivanovské oblasti a bývalého ministra stavebnictví M. Meňa, podezřelého z defraudace 700 milionů rublů, což je v přepočtu přibližně 230 milionů korun. Informace jsou převzaty z internetového vydání vládních novin Rasijská gazeta. Tak, vážení přátelé, a teď bych se chtěla věnovat našim dětem. Našim dětem, kterým ty takzvané elity v současné době ubližují nejvíc. Podíváme se nejprve na článek ze včerejšího Protiproudu. Vláda ubližuje českým dětem. Ve školách v Náhubcích data dokazují škody na fyzickém i duševním zdraví. Co na to inspekce bezpečnosti práce? Nechte naše děti zdravě růst. Otevřený dopis a petice. Marta Ondroušková je zdravotní sestra, která ze svých zkušeností odmítá povinné nošení roušek dětmi ve školách a v otevřeném dopise vládě vyjmenovává závažné argumenty pro toto naléhavé stanovisko. Ve volebním humbuku z USA trochu zanikl útok našich představitelů na naše děti. Hurá, vracejí se do školy prvňáci a druháci, jenže povinně s rouškou na celé vyučování i do družiny i na přestávku. Já jako zdravotní sestra roušku musím nosit v zaměstnání a dělám to minimálně, pouze pokud jsem v kontaktu s pacientem. Na to, že se v ní nedá dlouho být a plnohodnotně dýchat, jsem přišla již v březnu, kdy jsem s ní poprvé, jako vždy,
vyběhla dvě patra po schodech k pacientovi. Začala jsem přemýšlet, co se to vlastně s mým tělem děje, a začala shánět informace. Jsem tedy zděšena tím, co MŠMT ve spolupráci s Ministerstvem zdravotnictvím a samozřejmě s poslaneckým posvěcením vykouzlilo. Jsem také zklamaná tím, že jsem nenarazila na mediální alternativě na jediný ohlas, a přitom je to něco, co se týká budoucnosti a zdraví našeho národa. Ano, lidé se k tomu vyjadřovali v diskuzích na Novinkách, na iDNESu a leckde jinde, ale kdo sleduje diskuze? Proto jsem napsala otevřený dopis a vytvořila petici. Otevřený dopis vládě za výuku dětí ve školách bez roušek. Vážený pane ministře Roberte Plago, vážený pane ministře Jene Blatný, vážený pane premiére Andreji Babiši, vážené paní poslankyně, páni poslanci, my, níže podepsaní rodiče a občané, se na vás obracíme tímto otevřeným dopisem s důraznou žádostí o revizi rozhodnutí vlády o návratu dětí prvních a druhých tříd do škol. Rozhodnutí je zajisté správné. Všichni chceme, aby se děti vrátily co nejdříve do škol, s podmínkou, že budou při vyučování a ve všech prostorách školy a ve družině muset být v rouškách, však nesouhlasíme. S tím též nesouhlasíme také u starších dětí či mladistvých a učitelů. Věříme, že občané jsou natolik zodpovědní, že dokáží rozlišit, kdy mají dítě do školy poslat a kdy ne. Ví, zda došlo k rizikovému kontaktu či ne. Za prvé, roušky jsou diskomfortní pro dospělé, natož pro děti. Za druhé, děti jsou rouškami rozptylovány, hrají si s nimi, sundávají je, padají jim, ohmatávají je, hází s nimi, zvláště o přestávkách, nedbají na to, že se jedná o infekční materiál. Menší děti ani nejsou schopny pochopit, co je na rouškách infekční. Bacily nejsou vidět, tedy neexistují. Za třetí, vdechování odpadních metabolitů, kterých se respirací organismus zbavuje, dochází k pomalé intoxikaci organismů našich dětí. Za čtvrté, opětným vdechováním vyloučených bakterií a virů může dojít k pomnožení nežádoucího mikrobiomu či reinfekcím a k vážným zdravotním komplikacím, například pneumonii, před kterou má opatření chránit, jiným respiračním potížím, kožním problémům a podobně. Za páté, vdechováním vyloučeného oxidu uhličitého dochází ke snížení koncentrace, únavě, poruchám paměti, může dojít i k neurologickým poruchám, poruchám vědomí v důsledku hypoxie mozku, zvýšení oxidačního stresu a poruchám acidobázické rovnováhy, acidóze. To může vést zvláště u disponovaných jedinců k rozvoji rakoviny a jiných vnitřních v dětském věku neobvyklých nemocí. Za šesté, rizika popsaná v bodě 3 až 5 mohou mít synergický účinek. Za sedmé, mezní bezpečná hodnota oxidu uhličitého je 1000 ppm. V roušce dosahuje běžně i přes 10 000 ppm. Nošení roušek tedy nesplňuje požadavky BOZP. Za osmé, dětský mozek je obzvláště citlivý na nedostatek kyslíku. Za deváté, děti nejsou ohroženou skupinou pro COVID-19. Za desáté, reálná rizika vyplývající pro děti z nošení roušek mnohonásobně převyšují předpokládaný profit ohrožených skupin a vlastně spolu souvisí pouze okrajově, jelikož k reálnému ohrožení může dojít jen u malé dispenzarizované části populace. Jen malá část dětí bydlí s prarodiči v jedné domácnosti bez možnosti nestýkat se.
Za jedenácté, neexistuje studie, která by prokazovala, že nošením roušek lze předejít nemoci COVID-19. Za dvanácté, důležité je také odrouškování učitelů. Mimika je nedílnou součástí mluvního projevu a pro dobré porozumění je zvláště u menších dětí nezbytným předpokladem pro udržení pozornosti dětí a pochopení sděleného. Také pro výuku jazyků je sledování mluvidel učitele důležitou součástí učení. Nechte naše děti zdravě růst, vyvíjet se, učit se. Nechte učitele pracovat a všechny svobodně dýchat. Děti jsou naše budoucnost a ponesou si následky našich špatných rozhodnutí celý život. MGR Marta Ondroušková. Petice k otevřenému dopisu zde. Najdete petici na serveru petice.com. Prozatím, jak se teď dívám, má 616 podpisů, což je tedy šílené. Teď nevidím, jestli je tedy ze včerejška, ale stejně je těch podpisů strašně málo. Tak vážení přátelé, na serveru petice.com otevřený dopis vládě za výuku dětí ve školách bez roušek. Prosím vás, podepište se tam a nazdílejte to a požádejte i ostatní lidi, ať to má alespoň, já nevím, 20 000 podpisů. To snad není možné, jak jsou lidé lhostejní k tomu. Do konce 16.11.2020, tak je to podepsáno, ten dopis. Teď tady rychle nevidím, kdy ta petice přesně byla přidána. Já bych ráda, kdyby toto téma bylo jedním z těch, o kterých budeme diskutovat v nadcházejícím Dynamitu, který začínáme s Martinem Dukátem vysílat živě v 19 hodin 30 minut. Vážení přátelé, volejte nám a můžeme si vyměnit vzájemně zkušenosti s tím, jak toto všechno, co se týká dětí, nejen nošení roušek, řešíte vy, jaké jsou informace a zkušenosti z vašeho okolí, protože to je problém v současné době pro nás, pro všechny, asi nejpalčivější. Jinak na serveru lp.cz vyšel 16. listopadu článek s titulkem Co dělat, když rodiče nesouhlasí s návratem dítěte do školy nebo se vzděláváním v roušce? Článek vyšel 16. listopadu a jinak ten server lp.cz znamená Liga lidských práv. Je tady několik odstavců nebo takových odseků. Nejprve, co říká právní úprava, to přeskočíme, to číst nebudu. Potom neřešitelný konflikt povinností s otazníkem a my se podíváme tady na ty body, které bezprostředně dávají návrh řešení, i když to není v žádném z těch případů vůbec jednoznačné, poněvadž jednotlivé právní normy si dosti protiřečí, jdou jakoby proti sobě, nicméně alespoň něco. Za prvé pokračování vzdělávání mimo školu jako jedna z možností, když nechcete, aby vaše dítě nosilo roušku, tak můžete pokračovat ve vzdělávání mimo školu. V případě, že přestane platit krizové nebo mimořádné opatření nebo karanténa, kvůli kterým nebyla možná osobní přítomnost většiny žáků ve výuce, pomine zákonný důvod pro distanční vzdělávání a škola se tedy automaticky vrací do běžného režimu prezenční výuky. No, tak máme jednu z odpovědí na to, proč byl opět prodloužen stav nouze. Máme ho do 12. prosince. Individuální vzdělávání žáka. Jedna z možností je písemně požádat ředitele školy o povolení individuálního vzdělávání žáka podle paragrafu 41 školského zákona. Podmínkami povolení této formy vzdělávání jsou
závažné důvody pro individuální vzdělávání, zajištění dostatečných podmínek pro individuální vzdělávání, včetně učebních textů, minimální požadavky na vzdělání osoby, která bude žáka vzdělávat, střední vzdělání s maturitou v případě vzdělávání žáka prvního stupně a vysokoškolské vzdělání v případě žáka druhého stupně. Náležitosti žádosti o povolení individuálního vzdělávání jsou uvedeny ve zmíněném ustanovení paragrafu 41 školského zákona. Problematická je povinnost doložit vyjádření školského poradenského zařízení, protože jeho obstarání vyžaduje čas. Na druhou stranu stojí za zmínku, že zákon k povolení individuálního vzdělávání nevyžaduje kladné vyjádření poradenského zařízení, takže ředitel může rozhodnout o povolení individuálního vzdělávání na základě uvážení, že jsou dány závažné důvody, například zdravotní důvody nebo svědomí rodičů. Proto doporučujeme k žádosti doložit například vyjádření lékaře nebo jiné přesvědčivé listiny a důkazy. Vzor žádosti naleznete na konci článku. Za druhé, nesouhlas s nošením roušek při výuce. Podle našeho názoru je povinné nošení roušek u dětí při výuce z hlediska jeho práv a zájmů nepřiměřené opatření. Buď by s ohledem na epidemiologickou situaci mělo být nařízeno distanční vzdělávání, nebo by měla být umožněna prezenční výuka s dobrovolným nošením ochranných prostředků a s umožněním vzdělávání z domova na žádost rodičů. Jaký je aktuální právní stav nošení roušek ve školách? Mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ze dne 19.10.2020 byl s účinností od 21.10. zakázán pohyb ve vnitřních prostorách bez ochranných prostředků dýchacích cest s vymezením různých podmínek a výjimek. Pro účely tohoto článku bylo podstatné, že výjimka byla stanovena pro děti a učitele v mateřské škole a dětské skupině a mimo společné prostory též pro žáky a učitele prvního stupně základní školy. Městský soud v Praze toto mimořádné opatření 13.11.2020 zrušil, a to ke dni 21.11., takže dal ministerstvu čas zareagovat a vydat nové mimořádné opatření. Ke zrušení došlo kvůli nedostatečnému odůvodnění mimořádného opatření a soud také uvedl, že mimořádné opatření nezohledňuje možné negativní dopady dlouhodobého nošení roušek, například během školní výuky. Ministerstvo v reakci na rozsudek vydalo dne 16.11. nové mimořádné opatření, které nejenže nereaguje na výtky soudu a opět je stejně neodůvodněné z hlediska možných negativních dopadů dlouhodobého nošení roušek na zdraví, ale dokonce v něm chybí předchozí výjimka z povinnosti nosit roušku pro žáky prvního stupně základní školy. Tedy, vážení přátelé, to je naprostý výsměch. Na žáky prvních a druhých ročníků základních škol se tedy nově vztahuje zákaz pobytu ve vnitřních prostorách staveb bez ochranných prostředků dýchacích cest. Jinými slovy, tito žáci teď mají povinnost mít roušky po celou dobu výuky, ve třídách i ve společných prostorech. Jak vyjádřit nesouhlas? Rodiče mohou písemně vyjádřit nesouhlas s celodenním nošením roušky u svého dítěte, případně i s výhradou svědomí. Ve vyjádření by měly být důvody odmítnutí nošení roušek s odkazem na práva dítěte i rodičů. Vzor žádosti naleznete na konci článku. V každém případě jsou ředitelé škol v nelehké pozici, protože na jednu stranu v budově školy platí povinnost nosit nepřetržitě roušky a ředitel nemá výslovné oprávnění tuto povinnost zmírnit
ale má povinnost zajišťovat bezpečnost a ochranu zdraví žáků při vzdělávání. Na druhou stranu část rodičů odmítá u svých dětí celodenní nošení roušek ve škole a oprávněně poukazuje na to, že je v rozporu se základními fyziologickými potřebami žáků, stěžuje dýchání, z čehož vyplývají negativní zdravotní dopady i potíže se soustředěním. Lze namítat, že výuka dítěte v takových podmínkách odporuje nejlepšímu zájmu dítěte a zároveň odporuje svědomí rodičů. Podtitulek: Co je dobré vědět? Ať už je pozice ředitele školy a učitelů jakkoliv nesnadná, je dobré jako rodič vědět toto. Personál školy nemá právo vynucovat nošení roušek fyzicky, například nasazovat roušku žákovi bez souhlasu žáka a jeho rodičů. Personál školy není oprávněn bránit žákovi v povinné školní docházce kvůli nenošení roušky, například znemožněním vstupu do školy. Takové jednání by bylo zjevně nepřiměřené s ohledem na ústavně zaručené právo dítěte na vzdělání a na stanovené výjimky z povinnosti nosit roušky. Učitelka v mateřské škole roušku mít nemusí, ale u žáka základní školy je nutné ji vynucovat odpíráním vzdělávání. Dále, personál školy může žáka upozornit na jeho povinnost nosit roušku, ale takovým způsobem, aby nedocházelo k ponižujícímu zacházení. Dále, nedodržování povinnosti nosit roušku sice může být přestupkem, ale nezletilí, kteří nedovršili 15 let věku, nejsou odpovědní za přestupky. Odpovědnost zákonných zástupců je více než sporná a podle našeho názoru nereálná. Další bod: z důvodu, že jednání může být přestupkem, není možné vyloučit, že někteří ředitelé škol zavolají k žákovi bez roušky do školy policii nebo městskou policii nebo oznámí věc orgánu sociálně právní ochrany dětí. Proto je na místě děti poučit, že v takovém případě mají využít svého práva nevypovídat a tedy cizím lidem nemají nic říkat bez přítomnosti rodičů a mají trvat na přítomnosti rodičů. Toto poučení dítěte je ostatně vhodné obecně i pro jakékoliv jiné případy. V případě, že nechcete své dítě vystavovat konfliktní situaci a nošení roušek, raději akceptujete navzdory svému nesouhlasu s jejich nošením ve výuce, je dobré vědět, že není nijak specifikováno, z jakého materiálu mají být roušky vyrobeny, proto můžete svému dítěti pořídit roušku z co nejprodyšnější látky, která ale není vyloženě děravá, takže stále splňuje podmínku, že brání šíření kapének, to je v uvozovkách. Podtitulek: Právní řešení stížnosti soudy. Kromě již uvedeného je možné se spojit s dalšími rodiči a hledat další způsoby řešení. Rodiče sdílí svoje zkušenosti v řadě facebookových skupin. V případě nepřijatelného postupu školy, například znemožnění vstupu žáka do školy, šikana ze strany školy a podobně, je možné využít stížnosti k České školní inspekci, případně stížnosti pro diskriminaci k veřejnému ochránci práv. V extrémním případě porušení práv žáka je také možné podat žalobu na školu nebo trestní oznámení. Dále je možné se obrátit na soud s návrhem na jeho zrušení nového mimořádného opatření ukládajícího nosit žákům roušky, jak již úspěšně učinil žák, kterého zastupovala advokátka Zuzana Candiliota, která zároveň spolupracuje s Ligou lidských práv. Také je možné zkusit podat návrh na vydání předběžného opatření. V případě dalších dotazů se obraťte na naši poradnu. poradna@llp.cz. Vážení a milí přátelé, a tímto velmi bolestným tématem končíme naše dnešní Letem světem internetem. Já vám děkuji za pozornost, přeji krásný večer a ohlásím se vám opět po písničce v pořadu Dynamit. Těším se zejména na vaše telefonáty a na vaše zkušenosti, rady a porady, abychom tuto obtížnou situaci zvládli. Pěkný večer.